Smáčci, nástrahy znalců. Smáčci, top nástrahy na dírky, dravce a mořský rybolov. Smáčci a ryby budou šílet. Martine, kapři nás trochu kašlou teď, ale když máme takhle klídeček, ty jsi mi vyprávěl, že jsi chytil velkýho kapra, jsem ve Francii, a pokud se nepletu, tak to je největší kapr, který ho ulovil kdy Čech, je to tak? Žijící, ještě... Žijící Čech. Ne, žijící kapr teďka žijící momentálně. Kapr. Ještě jednoho chytil Jarda Suchej, který chytil vlastně na tom samém jezeru, tak chytil 2 roky zpátky přede mnou, stelu a měla o necelý kilo víc. A ten kapr už teda údajně nežije. Nevím, jestli je to potvrzen nebo nepotvrzen, ale momentálně dominuje na tom jezeře Bernadetta, kterou jsem chytil já. Kolik měla? 32,3 kilo. To je dost? No, to bych řekl, že je super. No. To je asi... Já si myslím, že jsi musel skákat radostně. Jo, tak jasný, to je prostě sen každého kapraře, chytit kapra přes 30 kilo. Prostě to je jako hledat jehlu v kupce sena. Asi... A prostě stává se to opravdu asi jednou za život a ne jen tak někomu. Jak jsi to oslavil? No, oslavil jsem to s kolegou, který tam byl, Luděk se mnou, který přivez na uvítanou láhev Gransky. A samozřejmě jsme jí během 20-minutového telefonátu do Čech tátovi, rodině a takhle kamarádům vypili do dna a pak jako po dalších 20 minutách si nějak moc věci nevybavuju. Hele, a toho si chtěl taky takhle v noci, jak chytáme teď, nebo? V 9 večer jsem měl přesně záběr. Takže za tmy? Už byla tma. Hele, a čím to, že jsi chytil takhle velkýho kapra, je to náhoda, nebo... Samozřejmě... Je to, že jsi mu šel naproti? Je to trošku píle a že tomu jdeš naproti. Ten rok vlastně, co jsem jí chytil, tak jsem tam byl 3x na tom jezeře, na jaře, v létě i na podzim. Chycení vlastně na podzim, ale je to samozřejmě o štěstí. Když tam to prostě štěstí není, tak vlastně tu jakoukoliv nástrahu, co ten člověk dá, když si spočítá, jaké je to procentuál, že ji najde zrovna tenhle ten kapr, tak je to jehla v kupce sena. Tak ale určitě to musíš udělat celý totálně dobře, protože takováhle ryba určitě byla na háčku už moc krát, ne? Určitě bude zkušená a musí tam být shoda náhod a každý detail musí být propracovaný. No. Montáž jsem používal klasickou lehce potaženou šňůrku, je to taková speciální šňůrka, kterou mám strašně rád. Máš tady? Mám ji tady. Je to tahle zelená šňůrka, která je lehce potažená, není prostě silná a je to taková jakoby půl tvrdá, půl měkká. Jo, a má velkou voděrozdornost, tu jsem tam používal strašně rád. Používal jsem k tomu malý háček, to si myslím, že to je základ na chycení velkého kapra. Spousta rybářů používá velký háčky, si myslí, čím větší háček, větší ryba, ale prostě je tam spousta faktorů, který ta ryba dokáže odhalit. To znamená, když dám k klasickému bojlízu, který normálně žere velký háček, tak nadlehčení té nástrahy už se prostě okamžitě změní. To znamená, že on to nasává, tak to už nasává, cítí, že to je těžší než jiná kulička. Tak už samozřejmě může poznat, prostě, že je na tom něco, on třeba neví, že tam ten háček je, ale že tam je něco špatně a nechá jí prostě tam, kde je a jede sbírat zase další. A tam montáž? Jo, já si myslím, že. No, zrovna tady. Takže v podstatě taková ta tvoje úplně... Jak se říká, v jednoduchosti je krása. Samozřejmě, jak je to v tom penálu, ještě to není přesně vyrovnané, tak jak to má být. Musí to všechno ladit, aby to bylo v úhlu. Jo, a jak je vidět na té šňůrce, prostě je tuhá, hýbe se celá, ale je zároveň ohebná. Ale jak velkou tlamu má takovýhle šílený kapr. Musí ten háček působit totálně komicky, ne? No, jasně, no.
Třeba jako ten hrnek? Ten hrnek by nasál bez problémů, no. Jako ten kapr by nasál ten hrnek? Tak. Takže ještě větší tlamu než ten hrnek. Celou pěst jsem mu tam strčil. No to je úplně šílený, jako když si představím, že ještě větší kapří tlama než je ten hrnek. Takový jde malinký háček a drží to. Kde to měl seklý? Ze zhora, ze spoda? Měla to seklý krásně v koutku. Koutku úplně. Koutku v tom tvrdém masě, takže... A to je právě výhoda malých háčků, že prostě ten malý háček, když dostane do toho správného místa, tak nemá šanci ho prostě jakoby se vyříznout. Když se použijí velký háčky za a hůř na se, většinou bývá bodlej, ne přesně v tom tvrdém mase, jak se říká, ale bodá se třeba kdekoliv jinde do toho měkkýho a díky tomu, že ten háček je velký, tak se vyvyklává a může se vyříznout. Na strahu jsem měl bílou V-popku. To je co? Což je plovoucí bojlíz. Tady. Jo. Který si nakládám aspoň na 12 hodin do banánové esence. No, oni to jako má. Na jednu takovouhle kuličku. Na jednu tuhle kuličku, která byla ještě obalená v těstě. Jo, takže na jednu takovouhle kuličku chytíš kapra, který má držku, který mu tam razíš celou pěst. A takhle velký, jo. Asi jo. A neuvěřitelný. A v jaký hloubce to bylo? Dlouho jsem to místo hledal, ale záběr vlastně jsem dostal z toho místa po 9 dnech, kdy jsem z toho místa chytil asi 11 kaprů, ale nebyly velký. Měli tak, já nevím, od 11 do 14 kilo. To je maličký kapr. Což na tu lokalitu, jako to je prostě podprůměrný kapr. Nevím, co jsem měl za intuici, nebo jestli to byla lenost, vyhledat nový místo ten zrovna večer, kdy to bylo asi 4 dny do odjezdu. Když jsem říkal, že ještě jednou tam tu montáž položím a jestli chytnu malýho kapra, tak už to tam nedám. No a vlastně 2 hodiny na to jsem chyt svého trofejního kapra. A to bylo co za místo? Někde daleko od břehu? Bylo kousek od břehu, protože to bylo podzimní chytání, bylo to vlastně přelom října, listopadu. Aha. Ty kapří prostě, čím více ochlazuje voda, nevyhledávají potravu jakoby v hloubkách. Mm-hmm. Spíš ji tam vyhledávají jakoby v letních obdobích. A ten podzim je specifický v tom, že není potřeba tolik krmit, ale mít dobrý krmení, atraktivní pro tu rybu a ty večerní nebo noční pokládky montáží, protože tam většinou se vyváží, tak směřovali třeba 10 metrů od břehu, kde mezi skály, kde prostě oni hledali tu potravu, kam svítilo celý den sluníčko, prohřívala se tam víc voda, byly tam rací, který kapři milujou a tak dál. A tam oni jezdí vyhledávat potravu kor na noc. To znamená třeba mezi těma skalama? Mezi těma skalama jsem právě dlouho vyhledával ten první den místo, kde byl takový jakoby oužlap kamenitej a mezi tím byla štěrková plotna, řeknu 2 metry na 2. Takže úplně malička? Úplně malička ta a stýp přesně, když to tam člověk dal, tak to prostě během 2-3 hodin přišel záběr. A jak jsi ji našel? No, jezdil jsem 4 hodiny podél břehu a olovničkou jsem si vyťukával. Jo, protože na echolotu samozřejmě vidíš stěnu nebo prostě nějaký relief dna, ale z mý zkušenosti žádný echolot nedokáže říct, je to kámen, je to štěrk, je to písek, je to bahno. Mm-hmm. Jo, takže samozřejmě najdu si místo, který se mi líbí a stejně vemu prostě olovo na pleten šňůře, aby to nepružilo. A vyťukával jsem si to místo a tam jsem přesně pokládal montáž a krmil jsem na to 2 hrstě pelet rychle rozpustnej, který byly nabustrovaný zase a hrsty křichořechu. To všechno. A třeba někdy jsem přidával, ještě přes den jsem přidával půl hrsti hrst půlených bojlísů a ten půlený bojlís je dobrý v tom, že nesjíždí z toho svahu. Tak dejve, já ti ještě ukážu jednu takovou záležitost, když jsme teda nakousli tu plovoučku. Tak, na tu, na kterou se chytil Bernardetu. Na kterou se chytil tu Bernardetu. Tak hlavní efekt té plovoučky spočívá vlastně v tom obaleném těstě. Mm-hmm. To těsto si myslím, že pro tu rybu je atraktivnější než samotná ta plovoučka. Ta plovoučka vlastně plní funkci plováku. Potom vlastně, když se začne z tohoto těsto odlupovat, tak pak ta esence teprve z toho začne unikat. Takže jsi tak trochu kecal, tak jsi to nechyt na tuhle plovoučku jenom samotnou. Samotnou ne, ještě obalená v tom těstě a to ti právě teďka ukážu. To bylo hned divný. Jak se dělá. První složka, důležitá složka je játrový prášek. Je to od všech firm. Já třeba používám od Imperialu, ale dneska to nabízejí prakticky veškeré firmy, protože ta plovoučka je vlastně mokrá. Když by si na to dával to těsto, tak by ti na tom nedrželo. Takže první, co udělám, si dám do krabičky a přidám si trošičku prášku. Nemusíš moc, stačí jenom lehce. Jasně. Hele, nevadí to, že kombinuješ banán s játrama? Je, takový divný, ne? Nepadlo.
No, je to právě, že ta taková ta specifická vůně potom, no. Když si k tomu čuchneš, k tomuhle prášku, nebo ho i ochutnáš, je to takový hodně lepkavý, ale jakoby nasládlý játra, když to řeknu jednoduše. Když si pořádně zatřeb, oni se v tom pěkně obalí a tím pádem je vlastně ten povrch vysušíš. A dál? Teď je z toho kilímku vyndáme. Už jsem? Nechám spíš na stůl takhle jenom. To a necháme je chvilinku zavadnout, tak nám nevypadne ten prášek z toho, ten se nám ještě bude hodit. A jsou krásně takhle obalený, jakoby voschlý. Teď máme ten klímek s tím práškem, se takhle sesypeme ke straně. Jako druhou složku přidávám extrakt z jater. Skáčem, jsou tu, no, to přijde za chvíli. Extrakt z jater a ze sleziny. Už to cítěj asi. Ty se to vypadá jako hustý kakao, který mám rád, ale smutí to hrozně. Toho by se měla dávat dle základních poměrů 1/5. Jedna pětina tekutýho, 4/5 prášku. Takže já si rozmíchám trošku do zásoby, takže klidně můžeme udělat víc. Koukni, opravdu toho dává málo. Fakt maličko. No a dál? Tak pak je důležitý, což z začátku jsem nedělal, nikdo mi to neřekl. No. Používat na míchání jeden prst. Z začátku jsem měl takovouhle mističku, strčil jsem do toho všechny prsty a okamžitě jsem se celý slepil. Aha. Takže doporučuju všem jedním prstem maximálně. Jasně. Tak, teď přisypeme prášek a jedním prstem vymíchávám. Jo. Zatím je to sypký, ale už se tam začínají dělat ty hrudky. A vlastně furt tím jedním prstem, jo, teď už se to začíná trošku táhnout. Tady se zadělává na buchty nějaké, knedlíky. A to bylo toho tekutýho, ale opravdu strašně maličko. Strašně maličko, no. Jak to vydrží? Já si namíchávám maximálně na ten den. Samozřejmě šlo by to, když by si to člověk uchovával v nějaký lednice, ale nemá to cenu, je lepší vždycky si namíchat čerstvý. Jasně. On za A má lepší barvu a za B je takovej, není vyčpělej. Tak, teďka už mám takový jakoby hrudkovatý. Tak se takhle vyberu z toho kelímku. Krásně se mi zmáčkne. Můžeš si vyzkoušet. Jo, samozřejmě ještě chce propracovat. Mm-hmm. Tak teď, no. Aby si s tím měl taky podíl, vyrobit si tu svoji zázračnou kuličku, no. Tak mi dej půlku toho těsta. Tak a ještě furt není zpracovan tak, jak má být. Takže do dlaně a jako když chceš udělat játrový knedlíčky do polívky, jo, a když ho zahřeješ, cítíš to, jak začíná lepit, když ho zahřeješ v té dlani, a to je právě, že se z toho stává ta správná želatina tím, jak se ohře. Tak teďka můžeš, dobrý. Jo, to je úplně stmavlo, je to z toho fakt takový hovínko a lepkavý. No. Tak, no. Takže si utrhneme kousek, zhruba třetinu, čtvrtinu, jo, zhruba stuštý. To je složitý. A teď to, co máme, si takhle palcema jakoby vytahneme, jako když chceme udělat slabonkatou palačinku. Můžeme to použít i na pelety, na boilies, na cokoliv, jo? A teď to do toho zabalíme. Takhle maličko? Tam jde o to, když se toho dá potom moc, tak prakticky ta lovoucí kulička, která tam vevnitř je zabalená, nedokáže už to vytlačit, tu velkou vrstvu. Teď to teda jako... A teď to pěkně zaválíme, zase zahřej to v dlani, ono se ti zase jakoby roztahne líp a líp se k sobě slepí a krásně obalí tu kuličku. No jo, hotovo. Hotovo. A můžeš nechat zavadnout. A tím, jak se ochladí, tak ona krásně stvrdne. Pak už se to nastraží úplně standardně. A musí jehličku opatrně propíchnu. Jo, tam jde o to vždycky nechat chvíli zavadnout. Když to těsto je moc měkký, tak tím napichováním se z toho může z té kuličky stlačit. Když by byla špatně osušená ta kulička, tak by to těsto k té kuličce nepřinulo tak dobře jako teď. A udělal by se tam jakoby takový vzduchový polštářek, prostě taková bublina. To by bylo krásně cítit. Takže teď je krásně přilnutý a to je potom to, že o to díl vydrží na té kuličce. Dáme zarážku a máme připravený náhozec. Tak, u toho návazce je důležitý to, aby tam byl těžký brok, který podrží tu plovoucí kuličku v té vejšce, kterou si člověk navštěluje sám. Samozřejmě, když chytám na bahně, dávám jí vejš, když chytám na tvrdém podloží, dávám jí, aby opravdu ta kulička byla maximálně 4-5 cm na jednom. Mám vyzkoušen, že jak jí dám víc jak těch 5 cm, tak ty záběry tolik nepřichází. Jasně. A dát jí třeba úplně těsně na jedno? Taky se to dává, ale tam už je potom problém, že když by to olovo bylo těsně u toho háčku, myslím si, že by to nebylo úplně ideální, aby se zasek správně na správném místě.
No a další ten brok slouží vlastně k tomu, když ten kapr to nasaje, tak ten háček vlastně s tím hrotem zasekává do té spodní části, mm-hmm. že se málo kdy stane, že sekli jakoby v horní části toho pysku. Hop. Tak. A budeme čekat. A to je na tu plavoučku? Ne. To je na 24 z 1. Já přece to byl ten průd, co si teď přehodil s tím obalovákem, jak jsme dělali. A nebude velký. No ale je to kapřík. No, kapřík, jo. Kapřík vždycky potěší, ne? No, to je jaký pindě. No, hele. Odpadalo to, že záběr nebude a záběr to je? Proto to nemohl utáhnout. Tak pojď, kluku. Jo, teď jsem se tady pěkně zamotal. Ještě tam dáme trošku vody. Děkuji, jsem celý mokrý. Vidíš, v tom pravém koutku a ten hák drží. A přitom jde dobře ven. Ten podběrák má normálně uši na sobě, ta síťka dole, on spadne do toho jemného, což je dobrý. Jasný, že bych to nespadl já. Tak. No. Jsi nekoupal ještě dneska, vy? Moment. Já ti chci jenom ukázat. No, ale pěknej. Pošli nějakého staršího bráchu. Tak dejme, pro atraktivní nástrahy, abych ten záběr udělal rychlejš, tak jsou práškový gely. Mm-hmm. Vlastně obalíš to jenom, stačí to jenom buď to v dipu, ale když to máš takhle namočen, ten bolí stačí jenom jakoby v té, že je od vody, tak je mokrej. Namočím ho do vody. Jasně. A znova do toho, jo? Znova do toho gelu a teď, když už si na něj šahneš, tak už je na tom cítit takovej voslis. Jo. Jasně. Já ono to zakrylo i ten háček teď. Krásně se to chytí na všechno. A to je jaká přichuť? Takže jahoda nějaká. Jahudka, no. Maso s jahodou. Super. Zase namočím. No. A vidíš to, co to krásně udělá. To je nějaký šutr oslizlej vodě, jakový to jemňonký, měkoučký. No, super. Tak, jde se čekat. Tak teď taháš ty, Dave. Teď táháme. Lov kaprů nikdy nebyl mojí nejoblíbenější rybařinou. Strávil jsem už ale nějaký čas jejich lovem s kamarády, kteří umí tyhle ryby opravdu velmi dobře chytat. Až to nakonec chytlo i mě. Abych se tohle naučil pořádně, vyrazil jsem na kapry s mým kamarádem s Dendou, který mi ukázal, jak chytat ty velké, bez těžkotonážního kaprařského vybavení. Tak dneska budeme chytat na takovou pološoulačku. Tahle ta metoda je pro mě skvělá v tom, že člověk je flexibilní u té vody, může se přemísťovat, když hledá ty ryby. Budeme používat anglické splávky, montáž pokračuje brokama, kterýma dovažujeme ten splávek. Je, proč jsme tady? Protože jsou dneska velmi populární kaprařské závody, zastavil jsem se i za kaprařskou legendou Michalem Kučerou na Karp Maratonu v Praze. Já většinou, když jedu na normální kaprařinu, nebo jako normálně na kapry, tak se snažím chytat ty největší kapry. Ve chvíli, kdy jedu na závody, tak se samozřejmě snažím nachytat co nejvíc bodovaných ryb. Tak je to má nástra, ale je hodně studená voda, prostě málo záběrů. No a nakonec jsme si zachytali s Martinem Hrdým, který mi ukázal spoustu montáží, tipů a triků, jak kapra přelstít.
Zakapařili jsme si moc pěkně a Martin mi navíc prozradil, jak a kde a na co chytil jednoho z největších kaprů, co kdy vůbec Čech ulovil. Kapra se jménem Bernardeta, který vážil přes 32 kilo. Ze peletky nasypeme do vody, jde o to, aby byly celý ponořen. To znamená, to je asi proto, aby to bylo jako pevná montáž. Aby to bylo jako pevná montáž, aby se o to přisek ten kapr. Jo. Pojď, jsi na řadě. Ten se ti, Martine, povedl. Krásná třešnička na hambáče. Jdeš papat, ať rosteš. Než ale začneme, ukážu vám, jak chytám kapry nejraději já. Smáčci, nástrahy znalců. Smáčci, top nástrahy na dírky, dravce a mořský rybolov. Smáčci a ryby budou šílet.